Největší bavič v kabině. Těžký, hodně těžký a asi chlápa. A kdo má na starosti muziku? A co se, a co se hraje před tréninkem a před zápasem? Před tréninkem tam máme postahovaný nějaký jenom takový pohodový playlisty. Pouští se, řekl bych, cokoliv. Na zápas jsem zrovna včera vytvářel nový playlist, tak uvidíme, jak se to bude líbit. Je to, většinou to jsou zahraniční písničky. Kdo má na starosti pokladnu? Míra Forman. A za co padají nejčastěji pokuty? Řekl bych asi za bordel na místě, ale jsou to jako velký bitvy často a i nějaký soudy v kabině. Kdo je nejaktivnější na sociálních sítích? Asi my mladší, jsme víc napíchlí. Kdo odchází z kabiny jako největší modeman? Často vidím Řepu, že se tam upravuje vlasy před zrcadlem. Takový ten vždycky tam na sebe hází voňavku. Hodně to jde cítit potom v kabině, takže asi tady tyhle dva.